A zápas začíná na podání Petra Kvitová. Slušně uklizený forehand. Bez skrupulí, směrovaný do volného prostoru, do backhandu Jeleny Jankovičové. Celou váhu těla využila Petra u toho úderu. Občas mívá Petra Kvitová podobné začátky zápasů. Někdy je to tím, že je přemotivovaná a nažhavená a všechno vychází a pak se to trochu sekne. Někdy zase jí tahle vlna euforie pohltí na hodně dlouhou dobu a je schopná vydržet v tomhle tempu až do konce. Což bychom si moc přáli. Jankovičová si v té první hře moc neškrtla. Ona je typem hráčky, která se potřebuje dostat do výměn, potřebuje trochu rozvinout tu svou defenzivní strategii a nutit soupeřky k chybám. Ale takový tenis v moderním pojetí, v té současné éře, nemá moc prostor, obzvlášť na rychlém povrchu. Kdyby proti ní nastoupily hráčky typu Azarenkové, Williamsové, Šarapovové, tak by to proti ní měla stejně složité, jako to bude mít dnes proti Petře. Pokud to bude pochopitelně Petře vycházet. Znamenitý forehand, navíc hraný z defenzivního postavení. Kvitová tlačila Jankovičovou. Děkuji. Tak nejprve úsměv, trochu nejistoty a pak nakonec stejně žádost o jestřábí oko. Eso. Jankovičová udělala dobře. Lépe řečeno opakování prvního podání, protože ten výkřik samozřejmě Petru přerušil, ale je to jedno. Eso jako eso. Srbka vede 40-0.
Pokus o technický stopball se Petře nevyvedl, byla u toho míčku už docela pozdě. A Jelena Jankovičová srovnává na 1-1, především zásluhou dobrého servisu a také forehandu, přitom se o ní říká, že je spíš lepší backhandovou tenistkou. Zejména ten backhand po čáře, to je její velmi oblíbená herní kombinace. Zatím servis hodně diktuje další vývoj výměny, ať už na jedné nebo druhé straně. Viděli jsme to i při podání Jankovičové a u toho prvního servisu Petry. Teď znovu podáním si výrazně pomáhá, otevírá si prostory ve dvorci. Jako teď. Jankovičovou vyhnala servisem úplně ven z kurtu a pak v klidu forehandem po čáře zakončila celou výměnu. Petra Kvitová vede 2-1. Na lavičce speciálně pro tohle finále její osobní kouč David Kotyza, který loni ukončil spolupráci s Fedcupovým týmem a nahradil ho David Kunst, trenér z pražské Sparty. Kotyza se víc chtěl věnovat osobní kariéře Petry Kvitové, ale Petr Pála ho poprosil, aby celý týden byl s týmem a věnoval se právě Petře. Není to poprvé, kdy Petra Kvitová nastupuje s nějakým zdravotním problémem do Fedcupového zápasu. Už tady byly záněty nosohltanu, byly tady bolavé achilovky, dokonce na zápas se Spojenými státy v Brně přišla Oberlích a nakonec odehrála obě utkání. Jedno vítězné a jedno, ve kterém prohrála. Ale Petra Kvitová je zvyklá jako astmatička občas překonávat nějaké ty neduhy, bojovat s nimi a vzhledem k tomu, že je konec sezóny, že už na hráčky nečeká žádný turnaj až do nového roku, tak opravdu může jet na krev, jak se říká. A i kdyby jí to stálo pak třeba týden, 2 týdny v posteli a znovu se ta nemoc vrátila, tak jak sama říkala, za to jí finále Fed Cupu stojí. Týmu, prosím. Peso z druhého podání. Technický servis, krátký za síť, ale s dobrou boční rotací.
Druhá chyba z forehandu, ale řekl bych spíš vynucená než nevynucená. Vynucená tím tlakem Petry Kvitové z returnu, hned tím prvním míčem, který je hodně ostrý, který skočí Jankovičové pod nohy a ona ani nestačí udělat pořádně nápřah, zacouvat dozadu, aby měla míček před sebou. Hraje ho ve velké tísni. Dvakrát ta samá situace. To je škoda, protože ten útok byl připravený skvěle. Jankovičová létala po základní čáře a vracela, což její vlastní, takhle je schopná hrát celý zápas. Byl to pokus o stop volej a Petra si tentokrát nepotykala s technikou toho složitého úderu, kdy je potřeba trochu rozvolnit zápěstí, tak aby míček skončil kousek za sítí a moc neskočil. Ale pozor na tu obranu. Srbka je fantastická v defenzívě a málem dosáhla i na tuhle smeč. Tady výborně vyškrábla ten backhand. Smeč letěla rychlostí 157 km/h. No flash photography, please. No flash photography. Thank you. Vápeň Serbia. Prosím. A znovu se to Jankovičové nelíbí, tentokrát ale neprotestuje. Znamenitě. Možná, že už nám lepší výkon a lepší výměnu Jankovičová dnes nenabídne, protože tohle byl opravdový originál se vším všudy. Takhle vypadá moderní obrana. Jankovičová nechala do sebe tlouct ze všech stran a pak ještě vyběhla k tomu kraťasu a zahrála ho fenomenálně. Už jsem to říkal několikrát, je jednoduché, když je člověk rychlý kraťas doběhnout, ale je těžké tu situaci, která se před vámi vznikne, okamžitě řešit. A to dokázala Jelena výborně. 2-2. Panats, lock of game.
Podle rozhodčích dobrý balón. Podle Petry Kvitové možná ne. A proto se podíváme na grafické stvárnění celé situace. Čára. 0:30, no 30. Czech Republic has 2 challenges remaining. Petra to jenom jistila, kdyby třeba ten obranný return spadl na pásku a překulil se, tak raději běžela k tomu míčku, aby byla hodně vepředu. Zatím vyhrála 88% bodů po prvním podání a to je dost solidní číslo. Jankovičová má breakball. Trochu pomalejší servis Petry a okamžitě strestaný výborným backhandovým returnem. Srbka čekala ten servis do backhandu. Ono hráčky na returnu proti Petře občas musí riskovat, protože její podání je výborné. Patří k nejlepším na okruhu a ta levačka hodně nebezpečná a zrádná. A zejména z levé strany ráda Petra servíruje právě ven z kurtu do backhandu pravaček a tam očekávala útok Jelena Jankovičová. To je nádhera. To je backhandový chop pro host hodný mužského tenisu. Na tomhle povrchu si troufám, že by tohle dokázali možná 2 ze 100 žen. Jednou rukou, když je Jankovičová zvyklá na oburuč backhand. Velmi dobré. Dvojchyba. A to znamená, že Petra Kvitová poprvé v dnešním zápase ztrácí svůj servis. A do vedení jde její soupeřka. Jelena Jankovičová vede 3-2. A zatím je její vystoupení překvapivě nadstandardní oproti tomu, co předváděla v letošní sezóně. Je fakt, že v únoru hrála semifinále 2 velkých asijských turnajů v Dubaji a v Kuala Lumpur. V Dubaji prohrála s Agněškou Radvaňskou, v Kuala Lumpur s Chorvatkou Martičovou. V zápase, ve kterém měla matchball za stavu 6-5 ve 3. setu a byl to první ze 6 zápasů v letošním roce, ve kterých měla Jelena Jankovičová 1 a více matchballů a které prohrála.
to je samozřejmě velmi frustrující a hráčka to má zafixované v hlavě a je to vysoké číslo. 6 prohraných zápasů z matchballů. Jeden z nich také na turnaji v Karlsbadu. Tam měla dokonce 2 matchbally na Tajvanku Chanovou a nejvíc matchballů měla na Číňanku Peng Shuai v Cincinnati v prvním kole. 5 matchballů dohromady a stejně zápas prohrála. Chtělo by se říct, Jankovičová je psychicky nestabilní, málo odolná, ale to se mi úplně nechce věřit, protože v těch sezónách 2008, 9 a 10, kdy byla mezi 10 nejlepšími hráčkami a dokonce byla i světovou jedničkou, tak byla právě psychicky odolná, dokázala otáčet nepříznivé vývoje zápasů. Prostě taková doba. Sešlo se to, že Jankovičová v 6 zápasech, ve kterých měla možnost ukončit celé utkání, selhala a nakonec jich i prohrála. Prosím. Ticho, prosím. Na dvojchyby 2-2. Opět můžeme prozkoumat, jak Jankovičová přesně vidí, tentokrát ne. Teď to byl poměrně výrazný aut. Druhé podání za stavu 0:30. Petra by potřebovala, aby ty míčky chodily víc do kurtu, aby nebyly tak dlouhé těsně před čáru. S tím má problémy. Čeká na nějaký kratší balón od Jankovičové, aby mohla udeřit. Škoda. Začalo se to vyvíjet nadějně. Pokus o forehand do protipohybu Jankovičové nevyšel. Skončil těsně za a Srbka má gamble na 4-2. A vede 4-2. Také Jankovičová má 82% vyhraných bodů po prvním podání, tohle byl jeden z nich. Je na úplně stejných číslech jako Petra Kvitová. Na vítězné balony je to 8-7 pro Srbku. Na nevynucené chyby pochopitelně horší Kvitová. 8 chyb, Jankovičová jen 4.
Srbka nutí hrát Petru co nejvíc. Snaží se vrátit každý balón. A pro takhle založenou tenistku, aktivně založenou, je to nepříjemný styl na druhé straně. Dobrá volba, přestože pomohla páska, ale Jankovičová čekala útok do backhandu a on šel po čáře. 15 all. Ano, Petra se nalepila na síť, nechtěla nic riskovat. A to byl takzvaně pojištěný volej. 30 all. Ale Jankovičová se výborně hýbe. Dobře čte hru. Naštěstí tenhle důležitý bod uhrála Petra. Ve vzduchu visely breakbally pro Srbku. Senzační forehand, nízký. 30. A také kratší. Jankovičová se pohybuje 2-3 kroky za základní lajnou. A jakmile přijde takovýhle míč na kříč, tak má problém jít dopředu. Podívejte se, natahovala se. To je známá pravda. Je to dobrý recept i třeba na španělské antukáře, kteří jsou zvyklí brousit se hodně vzadu. A ten kratší míč zafunguje, teď ještě navíc zafungovalo i podání. SM snižuje Petra Kvitová na 3-4 a stále je v kontaktu se Srbkou. Ta sezóna Petry nebyla vůbec špatná, přestože na jejím začátku byla světovou hráčkou číslo 2 a v Austrálii dokonce pomýšlela i na světový trůn. Nakonec končí tenisový rok 2012 na 8. místě, ale je fakt, že v letošním roce dokázala také velké věci, získala 2 tituly na okruhu, hrála 5krát semifinále, to znamená, že na 7 turnajích byla mezi 4 nejlepšími a podařilo se jí to také na Grand Slamovém Australian Open a na pařížské antuce. A jen 3krát vypadla v prvním kole. To je poměrně nízké číslo, na druhou stranu od hráčky top 10 očekávané. Asi těžko by mohla Petra přežít ve světové desítce, kdyby končila v prvním kole víckrát. Na druhou stranu pro některé její fanoušky je ten pád ze 2. pozice až na 8. možná až příliš krutý. Ale je fakt, že ona obhajovala neskutečné body ze sezóny 2011. Ze sezóny, ve které vyhrála Wimbledon, vyhrála turnaj mistryň. Za Istanbul se jí pochopitelně body odečetly, proto spadla o 2 místa níž. Vyhrála další turnaje a letos jen 2 menší na americké půdě v New Havenu a v Montrealu.
Thank you. Vytlučený blok, Jankovičová byla hodně u země a už neměla jak skrotit směr toho voleje. 0:30, love 30. Těsně vedle. Páska mohla pomoci, vypadalo to, že vrátí míček do kurtu, přestože letěl vedle. Škoda. Z tohoto returnu čišelo velké sebevědomí Petry. Teď měla ten míček přesně do ruky, nastavený tak, jak ho potřebuje. Trefila ho prostředkem rakety a jsou z toho 2 breakbally. Ticho, prosím. Vůbec první 2. Jankovičová se až dosud o svůj servis obávat nemusela. Nevadí, nevadí, dobře zabojované, všechno mělo ty správné parametry, Jankovičová se hnala do útoku a musela hrát těžký volej, ke kterému jí Petra přinutila. Teď to přijde po téhle smeči, ale zvládla ho. Petra to měla daleko k tomu kraťasu. 2 breakbally jsou pryč, ale o 8. game se stále bojuje. Serbia. Úplně v zákrytu letěl míček nad postranní čarou, vůbec nebyl vidět. A spadl přesně tam, kam měl. Prosím. A tenhle breakball už je poslední v tomto gemu.
Jelena Jankovičová svou teprve 5. nevynucenou chybou odevzdává svůj servis a Petra Kvitová srovnává na 4-4 a šance v prvním setu jsou otevřené. V semifinále v Moskvě získala Jankovičová oba důležité body, porazila jak Kuzněcovovou, tak Pavlučenkovovou, pomohla i k postupu proti Belgii. Ona je teď tou páteří srbského týmu, přestože je žebříčkově o 10 míst níž než Anna Ivanovičová. Moc čitelné. Jankovičová tam běžela už hodně dopředu, tušila, co se bude dít. A je to škoda, že si Petra víc nepočkala. Podívejte se, počáře úplně volno. Na druhou stranu v ženském tenise se tyhle situace stávají velmi často a velmi frekventovaně. Vzorně fandí obě naše deblistky, zabalené do státní vlajky. Když to nevyšlo na poprvé, na podruhé, ani na potřetí, tak to vyšlo na počtvrté proti vzdorovité Jeleně Jankovičové, která oběhá možné i nemožné a výborně se pohybuje na tomhle povrchu, ale teď už to nestačilo. Petra byla agresivní, odhodlaná a ví, že teď se hraje o hodně. Za stavu 4-4 nesmírně důležitý game. Skvělý servis. A logický postup dopředu, na nic Kvitová nečekala. A teď má 2 gameboly.
5-4 pro Petru Kvitovou, která na mě v tomto gemu působila trochu unaveně. Samozřejmě, že ta nemoc na ní může dolehnout v jakémkoliv momentu. Jakoby začala chodit pomaleji, hůře dýchat, ale snad to není žádný extra špatný signál. Tak trochu se s tím dalo počítat a určitě s tím počítala sama Petra, že se fyzicky nebude cítit kdo ví jak, ale že to musí přebojovat. Dostala se z obtížného stavu 2-4 na 5-4. Lucie Šafářová i Anna Ivanovičová už dorazili a Lucka si to vítězství užívá i teď. Srovnání pohybu obou tenistek. Vidíte, že Jelena Jankovičová hodně operuje 2-3 kroky za základní čarou a spíš v té backhandové polovině kurtu. Naopak Petra, ta se tlačí co nejvíc dopředu. To jsou ty červeně vyznačené body. No, finále první sady se blíží. Servírovat jde 27letá Srbka, také rodačka z Bělehradu, podobně jako Ivanovičová. Ale ona začínala s tenisem o poznání později, až v 9,5 letech. To je opravdový unikát. A v 11 byla mistryní Srbska do 12 i do 14 let. Takže v ní dřímal evidentně velký talent. Naprosto typická hra české jedničky a nejlepší sportovkyně roku 2011 v naší republice. Nejprve return, který šel těsně vedle, rána jako zděla, a teď znovu ten samý náboj, ta samá síla a dobrý míč. Sedmá chyba Jankovičové, ale z toho byly 2 dvojchyby, takže pouze 5 podobných chyb ze hry dnes vytvořila Jelena Jankovičová, což dává jasný obraz o tom, jaký je to typ tenistky, na rozdíl od Petry, která už má na svém kontě 13 nevynucených chyb. Ale to je pořád dobré číslo na Petru, na to, že je odehráno 9 gemů. Petra Kvitová má 2 setboly. A tak trochu mi tenhle zápas připomíná 3. set v Moskvě proti Kuzněcovové, kdy Petra prohrávala 0-3 a pak se nadechla k neuvěřitelnému obratu. Tam to bylo o to vypjatější, že byl stav po sobotě 1-1 a v neděli Petra potřebovala uhrát ten druhý bod. Teď vedeme 1-0 a není to úplná nutnost, ale samozřejmě vést 2-0 po prvním dnu, to by byla pohádka. A ten obrat je dokonán ze stavu 2-4 na 6-4. Petra Kvitová získává 4 gemy v řadě a vyhrává první set poměrem 6-4. Ke sledování finále Fed Cupu by BNP Paribas Česko-Srbsko vás zvou partner českého týmu Mero, Travel Service, ČES, BMW CarTech Group,
SMP.cz, Kapsch a hlavní město Praha. Příjemné sledování tohoto pořadu vám přeje Argin Max. Přípravek na dlouhodobé zlepšení erekce. Úvodní set druhého finálového zápasu bude hodnotit česká reprezentantka Lucie Hradecká. Lucko, jako by se Petra pomalu dostávala do tempa v té úvodní sadě, ale v závěru to už byl excelentní výkon. Jo, Peťa z začátku možná trošku nejistě, ale Jelena zatím předvádí neskutečný výkon. Peťa musí všechny balony zabíjet tak na 3, na 4 míče. Myslím, že taky ten Peťi pocit ze začátku, že nebyla zvyklá tolik na halu, tak se jí dostává trošku pod kůži a hraje zatím výborně a myslím, že si doufám, že jí to vydrží do druhého setu. Jankovičová má zatím výborný pohyb, skvěle čte hru, co by na tento styl hry mohlo platit? Na to bude platit akorát ta Peťa agresivní hra, musí to zabíjet na 2 nebo na 3 míče, nebo je stačí na ten první. Co říkáte na atmosféru, vy tady vše prožíváte na lavičce? Atmosféra je úžasná, fanoušci jsou úplně neskuteční a my na lavičce se jenom klepeme, aby to tak šlo jak po másle zatím, jak teďkon. Díky za postřehy. Nemám zač. Začíná druhý set. Obě aktérky už jsou na dvorci a podávat bude Petra Kvitová. Srbky tady v Praze zatím neuhrály ani sadu. Věřme, že to bude po sobotě platit. Obzvlášť backhand dnes funguje neskutečně. Podobných vítězných míčů jsme od Petry viděli hodně. A víme, že ona v těch svízelných situacích se mnohem raději opírá o forehand. Ale backhandy tam padají. A jsou to nechytatelné balóny. Let's the service. Na průměrnou rychlost základních úderů vede Petra Kvitová o nějakých 19 km hodině. Na gemy teď 6-4 a 1-0. Získává tolik důležitý startovací gem druhého setu a poměrně pohodlně. Bude záležet, jak se z toho otřepe Jelena Jankovičová, která vedla už 4-2.
A vypadalo to, že právě ona má lépe nakročeno k zisku té první sady. Tohle je Sněžana Jankovičová, maminka Jeleny, která s ní objíždí od malička všechny turnaje, vystudovaná ekonomka, která do srbských médií dost často pouštěla takové negativní zprávy směrem k Aně Ivanovičové v době, kdy Jelena reprezentovala a Ana byla přichycena médii někde v kavárně, nechtěla hrát Fed Cup za Srbsko a její dcera reprezentovala vlast. Takhle vznikly také ty sváry mezi oběma bývalými jedničkami. Maminka Jeleny tomu dost napomohla, ale jak už jsem říkal, od roku 2010, kdy se poprvé Srbsko objevilo ve světové skupině, se obě ikony rozhodly, že budou v jednom týmu, že potáhnou za jeden provaz a že zkusí vyhrát stříbrnou trofej. Petra ještě než si vezme jestřábí oko, tady je v té košili Slobodan Živojinovič, bývalý Davis Cupový reprezentant a dnes prezident Srbského tenisového svazu. Výborný deblista. Ano, těsný aut. Především deblista Živojinovič. No, stačí občas vystrašit. Tyhle ty překvapivé náběhy fungují. Pak ani člověk nemusí hrát volej, protože ten druhý vyrobí sám chybu. Krásný kontraforehand z obtížné pozice. To je hra hodná tenistky světové desítky. S velkou odvahou zahraný úder. Petra už ví, že v podstatě dál ani nemusí pokračovat. Buď to tam padne, nebo ne. A teď bylo to načasování úderů naprosto přesné. Breakball na 2-0. A break! Petra Kvitová se rozjíždí a je to 6. gem v řadě za sebou, který získává v tomhle utkání. Od stavu 4-2 nevyhrála Jankovičová žádný gem. A celá lavička, která má 3 řady, je na nohou. Petra omezila počet svých nevynucených chyb, stále na 13 a Jankovičová se blíží, už jich má 11. A pokud se sejdou tahle dvě čísla, tak je jasné, že bude mít Petra navrch. Pokud počet nevynucených chyb Jankovičové a Kvitové bude podobný, pak musí být skóre jasně ve prospěch Petry. Úplně se mi nezdá, že by Dejan Vraneš měl respekt u Jankovičové a Ivanovičové. Moc ho asi neposlouchají, protože když jsou záběry na lavičku, tak on sice něco vypráví, ale oni se dívají jinam. Není to žádné velké jméno srbského tenisu. Těžko říct, jak ho vnímají obě hvězdy.
Špatně trefený míček, nečistě, braný brzo po odskoku. Bylo by škoda přerušit tuhle spanilou jízdu prohraným podáním a nabídnout Jankovičové pomocnou ruku. Výborný servis Petry a pak forehand do protipohybu. 39. Pro returnující hráčku je to těžké přečíst ten záměr Kvitové, když servíruje zleva. Většinou se dá očekávat, že když je pod tlakem, když servíruje na breakball, na gameball, teď za stavu 15:30, že bude používat tu svoji leváckou zatáčku ven z kurtu, ale nemusí to být pravidlo. A Petra umí využít moment překvapení. A otáčí vývoj tohoto gemu z 0:30 na 40:30 a sahá po 7. hře v řadě. Jankovičová přitom už nemůže o moc víc nabídnout. Hraje téměř své maximum. Běhá, co to dá, vrací, co to dá, občas vystrčí růžky nějakým aktivním úderem. Slušně servíruje. Ale když je někdo lepší na té druhé straně kurtu, tak ani to maximum nemusí stačit. No, tak to je dobrá varianta. Velmi účinná stopball, který se tolik nepoužívá v halách na tvrdých površích jako na antuce. Ale Petra na něm pracuje už dlouhá léta s Davidem Kotizou. Na slajzu, na kraťasu, na zlepšeném returnu. Tohle byla výborná praxe. Těžký míč. Možná by byl lehčí pro subtilnější maličkou hráčku, která by měla 1,55 m, 1,60 m, která by se dostala ještě k balónu
Stačila se sklonit a vykroutit zápěstí. Pro Petru Kvitovou s jejím somatotypem je samozřejmě takovýhle úder v hale, kde se nedá klouzat, nesmírně obtížný. Průměrný čas, který si berou hráčky mezi jednotlivými body, u Petry půl minutka, u Jankovičové 20 vteřin. Petra potřebuje víc odpočívat, zejména dnes. Ale je to bráno samozřejmě od posledního míče, to znamená už od této chvíle běží čas. Do té doby, než udeří hráčka míček při prvním podání. Další gameball na 3-0. Eso! A to znamená, že Petra Kvitová stále nepouští svou soupeřku k žádné vyhrané hře. Pro Jankovičovou už to asi musí být dost frustrující, protože prohrála 7. game. 4krát při servisu své soupeřky, 3krát při vlastním a teď musí vymyslet něco jiného, ale jak jsem říkal, nabízí téměř maximum svých možností a přesto prohrává 4-6 a 0-3. Tenistka, která také stejně jako její rodiče studuje dálkově v Bělehradě obor ekonomie. Vůbec to nevypadalo v začátcích, že bude hrát tenis. Ona hrála na klavír jako malinká, pak jí poslala maminka Sněžana studovat francouzskou diplomatickou školu a vypadalo to, že se spíš bude věnovat ekonomice nebo možná kultuře, ale nakonec, jak jsem říkal, až v necelých 10 letech vzala poprvé raketu do ruky a rázem z ní byl talent jako hrom. Skončila v proslulé akademii Nika Bollettieriho na Floridě, který o ní řekl, že jednou bude nejlepší tenistkou všech dob a v podstatě se nemýlil, protože nějaký čas poté, co hrála v finále US Open, byla hráčkou číslo 1. Byla to sezóna, ve které vyhrála 65 zápasů, nejvíc na celém okruhu. Ale jak už to bývá, pak se to nějak zadrhne. Jankovičovou ani tak netrápila zranění, jako třeba Ivanovičovou. Stihla hrát ještě v roce 2010 semifinále French Open, ale pak už se na Grand Slamech dál nedostala. Letos 1 osmifinále a jinak první, druhé, třetí kolo. Na tělo, proč ne? Než vybírat nějakou stranu, tak tohle je dobrá taktika z té bezprostřední blízkosti, když už je Petra u sítě. Zahrát na tělo, nemohla se chvilku rozhodnout. Tu levou stranu pokrývala Jankovičová slušně. Lépe řečeno pravou, samozřejmě z tohoto pohledu. Levou z pohledu Petry. Možná poslední game, ve kterém má ještě Jankovičová šanci s tím výsledkem něco udělat. 0-4 z jejího pohledu už by bylo hrozivé. Ano, nebyl to lehký balon, v žádném případě. Petra ho trefovala téměř u kotníků. Musela ho hodně vyliftovat. Navíc hrála tu obtížnější variantu počáře, ale začíná se jí enormně dařit. Tohle byl už 25. vítězný balón.
Skvělá výměna. Výborný return, pak obraný forehandový slice a v zápětí dlouhý backhand, pár čísel před základní čáru. To je skládanka, která Jelenu Jankovičovou tak rozhodila, že nakonec vyrobila chybu. A viděl ji i Miroslav Donutil a samozřejmě Petr Pála. A je to 4-0. Vypadá, že vše směřuje ke zdárnému konci soboty. Jankovičová už je z toho trochu otrávená. Ono se těžko bojuje za stavu 0-4. Samozřejmě vyhrát se dá každý zápas. Ale tady je ta převaha a přesila zřejmá. Od stavu 4-2 je Jankovičová pouze v roli diváka. Tahle výměna z pohledu bývalé světové jedničky měla pochopitelně herní kvalitu. Skvělý backhand po čáře, kterým si připravila pozici na síti, a pak podobně jako Ivanovičová i ona preferuje volej s nápřahem a je to moderní trend v ženském tenise. Také pátá členka týmu Klára Zakopalová neustále na lavičce českého výběru. Teď
šla Petra na jistotu, opět zkoušela tu zatáčku ven z kurtu. Malou silou, ale hlavně, aby to šlo tam, kam chtěla, bohužel páska byla proti. No, to je neuvěřitelné. Druhý servis ostřejší a rychlejší než ten první. Trochu postavené na hlavu, ale zafungovalo to, tak se není proč zlobit a divit. Divila se asi spíš Jankovičová, která tohle nemohla čekat. Ale podstatné je, že Petra Kvitová vede 6-4 a 5-0. Druhý set se hraje necelých 25 minut. A Jankovičová se nemůže chytit. 9 her za sebou vybojovala Petra. A vypadá to, že její vítězná šňůra Fed Cupem bude trvat dál. Vedení 2-0 po sobotě je nesmírně blízko. Musel by se stát opravdový zázrak, aby Petra odešla z tohoto zápasu jako poražená. Srbky hrají teprve druhým rokem světovou skupinu Fed Cupu. Debutovali v roce 2010, to prohráli s Ruskem. Pak neudrželi světovou skupinu a v loňském roce hráli opět až tu druhou ligu a vrátili se v roce letošním, ale hned při svém druhém pokusu postoupili až do finále. Ale Jelena Jankovičová, teď jsme viděli z těch obrázků, je hodně rozlobená, něco tam říkala na půl úst své mamince, něco kapitánovi, něco sobě. Není to nic příjemného před takovým publikem, před tolika lidmi dostat kanára ve finále Fed Cupu. Navíc pro hráčku, která byla kdysi číslo 1, která hrála třeba v finále US Open a která ve své kariéře vyhrála celkem 12 turnajů. Posaďte se rychle, prosím. Slušný první servis ven z kurtu. Pravák nemůže využít té rotace jako levák, ale viděli jste, že i pravou rukou lze zahrát dobrý servis ven z dvorce. Rychlé nohy Jankovičová má stále. A nebyl to špatný kraťas, ale Jelena ho vystihla. A má šanci snížit na 1-5 při vlastním podání. Čistou hrou se to také nakonec srbské tenisce podařilo. Ale Petru Kvitovou tohle nemůže rozhodit, znepokojit. Jde si pro novou raketu a věřme, že to bude raketa vítězná. Vede 6-4 a 5-1. Také Lucie Šafářová tuší, že by to mělo dnes dopadnout velmi dobře. Myslím, že kapitán Petr Pál by byl spokojen i s výsledkem 1-1 po sobotě. To je vždy takový úzus kapitánů, že když to skončí 1-1, že nebývají nespokojeni. Ale 2-0 to je bonus navíc. To je něco, s čím možná počítal ve skrytu duše, ale s čím
dřív by se mu usínalo o poznání líp, než se stavem 1-1. Jako třeba v Moskvě loni ve finále. Dobrá volba strany. A počkala si Petra, kam se pohne Jankovičová, to je ono, je to opravdu o desetinách sekundy. Znamenitý servis. Tenistka z Fulneku a nejlepší česká hráčka současnosti má 2 matchboly na bývalou světovou jedničku Jelenu Jankovičovou. Půlky prvního setu to byl zápas na 1 branku. Petra Kvitová prohrávala s Jankovičovou 2-4 a od tohoto okamžiku jí povolila pouze 1 game a nakonec vítězí poměrně hladce 6-4 a 6-1 a získává 11. vítězství v této týmové soutěži v nepřerušené sérii. Znamená to, že Česko po vítězstvích Lucie Šafářové a Petry Kvitové vede po prvním dnu Fed Cupového finále 2012 2-0 a je to fantastický vstup do tohoto tolik očekávaného souboje. Srbky nenabídly špatný tenis, ale Jankovičová opravdu nestačila. Ve druhém setu vůbec na Petru Kvitovou a Lucie Šafářová, ta podala fantastický výkon. Děkujeme i Petře za to, že přes zdravotní problémy se odhodlala k tomu nastoupit na kurt a nakonec ten výkon nebyl vůbec špatný, ba naopak. Byl to jeden z nejlepších výkonů v její letošní sezóně a Petra Kvitová už si to mohla od toho stavu, řekněme 4-0, 5-0 náležitě užívat. Takže Česko-Srbsko po prvním dnu 2-0. Díky moc za přízeň
Šafářovou a Petru Kvitovou Česko vede 2:0. Quite a smile you have on your face. Yeah, I mean, Ke sledování finále Fed Cupu